Dobrý den, jsem Šetran a vítejte u 26. epizody z druhé série NC Box Infinity. V poslední epizodě jsme tady společně ve skupině 7 statečných zabíjeli draka, což se nakonec podařilo, i když přes veškerou snahu odpálit všechny TNTčkem to jak nevyšlo. Teda vlastně pomoc všem, že jo, to je ono. A v této epizodě bych se teda chtěl vrátit k tomu svému projektu, protože tady to bude určitě potřeba hodně práce, takže a se na to vrhneme určitě. A na co bych se chtěl podívat v tady tom díle? Tak já bych se chtěl vrhnout na tady ten dungeon, chtěl bych s tím začít. A předtím teda, než tady začnu cokoliv předkopávat, cokoliv vykopávat, tak asi bych udělal jednu takovou věc a to bych chtěl zjistit v podstatě, jak to tady s tím bude fungovat. Já už mám takovou nějakou hrubou představu, jak bych si to představoval. Ale teďkom bych teda chtěl konkrétně zapojit nějaký takový systém, který mě ukáže úplně přesně, jak budou věci rozložené, jak co budu moct dělat, jak můžu identifikovat různé věci a jak to bude teda potom s tím redstonem, který mám v inventáři. Takže jak já to teda vidím, že bychom si mohli někde tady vymezit nějaký prostor, na kterém si to vyzkoušíme jenom tak bez powderu a potom když tak se spawnerem v noci, protože to bude strašná sranda. A vidím to tak teda, že to bude takže já budu mít pressureplaty, které teda budou aktivovat, nebo respektive deaktivovat tady ty spawnery. A vždycky tam bude takovýhle křížek na podlaze, který nejspíš bude, mám na sobě magnet? Ok. Tady to můžeme vykupnout. A který teda bude nejspíš nějak označený, že já budu mít třeba pod ním redstone bloky určitě, ale třeba bych pod tím mohl mít nějaký speciální materiál, třeba nějakým takovýmhle způsobem by to mohlo být úplně jasně vidět, jak to vypadá. No, a ještě by to možná chtělo třeba nějak takhle to označit trochu, aby to bylo vidět víc. Takže ty druhy tam být nemusí, že by to takhle stačilo třeba jenom takhle, víc kvarce. Mimochodem ten kvarc, to je úplně jasně natěžený v nedru, samozřejmě, že jsem v Twilightu neobíral žádnou stavbu, která se tam vygenerovala, to je nadmíru jasný. Jo, tady to by mohlo být celkem dobrý, takhle by to bylo úplně jasně vidět na podlaze a člověk by teda a jediný co potřeboval, tak je se k tomu dostat a chvíli na tom stát a v jeho dosahu by byly někde teda tady ty spawnery. Tak a předtím teda, než se pustíme tady do pokládání nějakých tady těch spawnerů někde na jejich místo, kde by měly být, tak pár věcí teda k těm spawnerům, k tomu aby se aktivovali, tak je potřeba být v dosahu nějakých 16 bloků, což je někde tady odsaď, kde se začínají aktivovat, takže kde já je nejspíš budu mít, tak je, dejme tomu, třeba tady ta hlína by byla asi celkem dobrá, proto aby v podstatě se mohl dát spawner a nejspíš to na ní vyzkoušíme. A já to vidím tak teda, že co bude teda pod tady těma pressure plateama, tak bude nejspíš nějaký timer. Každý z těch pressure plateů bude aktivovat tady ten timer, dejme tomu, a skrz to teda pojede redstone signál. A tady ten timer bude nastavený, dejme tomu, na 20 vteřin, dejme tomu. To vyzkoušíme, tohle je jedna z věcí, která se bude muset poladit. A v okamžiku teda, když tady to bude aktivovaný, jakože 20 vteřin tady to bude dostávat signál, ne, tady to musí být ještě znegatovaný, ok. Když tady přijde Orgata, úplně na druhou stranu, možná, že stačí překliknout. Nope, in out. Ok. Signál? Jo, teď to stojí, paráda. Tak, teď by to... Ok, teď to nestojí. Or gate. Žádný signál, tady je signál. Víte, že to nefunguje. In, out. Co si k tomu budu muset možná pořídit? Když možná, že ne. Takhle. Nope. Ok, už jsem v obraze, špatná gate. Tak jo, já jsem zkusil ikon vyrobit tu správnou, ne or gate, not gate, jo, to je ono, je negace, a dal jsem to přesně na tu stranu, kde to mělo být, že takhle by to mělo být, paráda, teď tady přesto teda chodí signál, a v okamžiku teda, kdy já stojím na některém z těch pressure plateů, tak ten signál teda se obrátí, takže tady to se aktivuje, tady to se deaktivuje, a to teda nechá, Tady to jsem tam nechtěl. Chtěl jsem tam timer. A tady to teda teďkon... Zase. Jediná strana, na kterou to nechci, aby to bylo, ono se to tam natočí.
Takhle. A tak to teda bude takhle do toho posílat signál v okamžiku, kdy stojí na těch pršuplejtech, tak tady ten timer se teda rozjede. A 20 vteřin já musím stát na těch pršuplejtech, než to něco udělá. A teď teda já budu chtít, aby to zastavilo ten spawner, který bude teda tady. A já to vidím tak, že ho budeme zastavovat nejspíš 4 světlama, které budou umístěny takhle po stranách, takže budu mít světla, který budu mít třeba tady, třeba white lampy nějaký, který takhle tam naplácáme a který teda defaultně nesvítí. A v okamžiku, kdy je budu chtít aktivovat, tak teda budu muset tady přes to poslat signál, takže teď už mě tam zbývá jenom jeden komponent a to teda, a jak to zapnou, že tady dáme takhle takhle tohle, doufejme teda, to, tady to je jenom pokusný, já potom to udělám tak, aby v podstatě se nemohli spawnovat takhle dole. Ale tohle je jenom v podstatě takový, abych věděl, jak to bude fungovat. Takže teď teda máme tady kabel, který teda bude rozsvěcet tady ty světla. A teď teda já budu potřebovat akorát tady takhle chlesem. A tady to bude udělaný tak, že já budu mít tady to z jedné strany. A potom, jakmile se to přecvakne, tak tady to se aktivuje, tady to se rozsvítí a mělo by to zastavit spawner. Tak, to je jedna věc. A potom budu mít teda ještě na druhé straně jednu věc. A to bude teda wireless receiver. Obráci, takhle. A tady na tom receiveru teda to bude zase nějaká frekvence, dejme tomu, že tady zaberu nějakých 10 frekvencí pro každý spawner. A nebo spíš jednu frekvenci a nazvu ji arena. Arena Dungeon, nějaká frekvence číslo 88, dejme tomu, mohlo by být. A Arena Dungeon, set. A to teda aktivuje tady to. Takže já budu mít teda někde na začátku tady toho dungeonu wireless transmitter, který teda bude někde na zdi, dejme tomu, bude tam napsaná cedulka. V podstatě, že tady to deaktivuje, tady bude Arena Dungeon nastavený, že tady bude frekvence 88, to tam setnu a mělo by to fungovat. Tak jo, takže teď teda máme propojenou frekvenci. Já když tady zmáčknu tady to tlačítko, jak se tamhle rozsvítí světlo, když ho zmáčknu po druhý, tak se tamhle zhasne světlo. A já bych tady to teda chtěl jenom jako resetovací tlačítko, takže já bych nechtěl, aby to tady rozsvícelo světlo. Takže to pro mě znamená, že já k tady tomu ještě budu muset přidat jednu věc. A to teda nějak zkontrolovat, že když tady ten redstone alloy tam nesvítí, tak mě to tady dá nějakou gateu, která musí splňovat hodnoty, aby teda tady ten signál neudělal nic. Tak a přesně k tady tomu procesu, který jsem právě popsal, tak slouží end gate, kterou já jsem takhle plácnu. A k tomu, aby teda prošel signál přes to z té strany a předsvaknul to zpátky, tak tady to teda musí být aktivovaný, tady to musí být aktivovaný a tady teda jsem dal redstone blok, protože to má 3 strany jako vstupy, takže tam dávám v podstatě ten redstone blok, aby to bylo aktivovaný pořád. Takže teďkon, já když tady to zmačknu, tak se nic nerozsvítí, takže teď už to funguje vážně jenom jako resetovací tlačítko a teď teda můžeme taky poprvé zkoušet, jestli funguje tady to rozsvícení, takže já budu muset teda šlápnout tady na ty tlačítka, 20 vteřin počkat, hnedko mě teda přijde, že to je celkem dlouho. Jo, ještě pořád nic. Aha. A je to tam, ok, jo, to bylo vážně dlouho, to by mě ty minutáři zatím rozsekali. Možná, že bych asi to dal ne 8 vteřin, možná 10, 12, 12 vteřin by mohlo být. Ok, každopádně teď je to aktivované, jak když z toho slezu, tak se to nepředsvakne, i když teda na tady tomu budu stát, tak by se to snad nemělo předsvaknout. I když tak na to koukám, to bychom mohli vyzkoušet. Jediné, co mě teda stačí udělat, tak je sem dát redstone signál, jo, ono se to předsvakne, ok. Tak v tom případě bychom možná mohli udělat něco jako, že tady uděláme ještě pojistku, no i když ten čas je celkem dlouhý, pravdě. Ale teoreticky, jo, počkej, vlastně. já vlastně v podstatě žádnou pojistku dělat nemusím. Kdo ví proč? Přesně tak. Protože když už mám zastavený ten spawner, proč bych ho chtěl znovu od to, no, aby zpátky spawnoval. Takže tu možnost tam klidně nechám, ten člověk to zase může tady na tom stát 20 vteřin, znova se to zhasne, ale
A když člověk prochází tady tím dungeonem, tak je rád, že tady to zastavil. Tak, a tady to teda? To není ono, tady to. A stáhneme teda na nějakých 12 vteřin. A zkusíme tam plácnout teda nějaký Minotaur Spawner a zkusíme teda rovnou to otestovat, jestli to takhle nějak funguje. A jak moc efektivně mě teda dokážou dostat z tady toho místa. A jak moc to teda spawnuje, takže tady to akorát resetnu. Halo, reset. OK, dobrý. To asi předcvaknu. Tak. Takže teď já teda si vezmu tady z bagu. Tady z bagu. OK, možná, že jsem to nechal v tamhle té šestce. A možná. Jo, dobrý. Takže já si teď tady z toho vezmu teda jeden spawner. Ten by neměl spawnovat naplno, ale pořád spawnuje. Tak, a teďka se teda dostávám do toho dungeonu, zabijím ty minotaury. Chci tady ten spawner zastavit, takže začnu teda stát na tom. Teď to spawnuje jenom z jedné strany, protože na druhé straně jsou torče. Ale teoreticky teda po nějakých 12 vteřinách, možná, že tam nechám těch 20 vteřin, že tak na to koukám. Se to takhle aktivuje. Tak a jakmile to aktivovaný, tak teď je otázka, jestli to spawnuje nějaký další minotaury. Já jsem pořád v dosahu. A vypadá to... Vypadá to, že to je v pořádku. Že tady to rozložení teda těch světel zastavuje všechny spawny. Si mám F7 a tak to vypadá. Tak to vypadá, že tady ty světla jsou na to úplně perfektní. Paráda. OK. Tak jo, tak to by bylo. Tak to je v podstatě systém, jak já tady to budu chtít teda aktivovat. Tady to zase můžeme... Proč ty nefunguješ? Protože tady přestal svítit signál. Aha, OK. Tak tady to budeme chtít trochu upravit. Jo, protože já tam na tom nestojím, takže tady do ty endgatey bude muset chodit ten signál tady odsaď. Chápu. Tak já to ještě tady předělám. Tak jo, teď už by to teda mělo fungovat úplně, bude v pohodě. Tak, ještě poslední teda pokus, abych si byl 100% jistý. Tady to aktivuju, jo, Minotaur už na mě čaržuje, jakož to. Je tam pořád ještě 12 vteřin. Já to vážně asi tyho zní na těch 20, když to tak vidím. A OK. Máme tam 20 vteřin. Aby aspoň ten člověk měl teda trochu problém s tady těma minotaurama. OK. Tak jo. Tady 20 vteřin se na tady tom. Pořád čekám. Mimochodem, já když teda už zapojuju tady tu věc, tak mě rovnou napadla teda další část tady toho redstone obvodu, což teda bude a způsob, jak se dostanete do další části dungeonu, což bude teda skrz takový gatey, který se teda budou otvírat ve stejném okamžiku, kdy se otevře tohle. OK. To jde. Možná, když to tak vidím, tak bych možná dal i klidně dva spawnery takhle do jedné části a myslím, že by s tím člověk snad nemusel mít problém. Možná, že bych dokonce dal i třeba a někam spawner, dejme tomu tady sem. A nebo možná ještě trochu dál. Ještě tak někam sem, aby to bylo pořád v dosahu, aby se to pořád točilo, ale zároveň teda tady to by byla teda, dejme tomu jedna místnost. Tady by byl druhý spawner a ten by měl teda třeba někde aktivovátko až někde tady vzadu. A že bych teda já udělal nějaký aktivovátko zase tady. Takže by se člověk v podstatě na začátku místnosti musel poprat s dvěma spawnerama a potom teda už by přešel někam sem a tady už by teda to měl trochu jednodušší, ale pořád ten jeden spawner by byl aktivní. Takže to by mohlo být taky jedna taková možnost. I když, možná, že bych to udělal naopak. No. Každopádně, systém pro teda vypínání těch spawnerů je funkční, takže máme první kus práce hotový. Super. Tak jo, tak jsem to teď lehce promyslel. Myslím, že dvě aktivovátka na dva spawnery jsou úplně zbytečný. Já to spíš udělám takovým způsobem, že to odstupňujeme jakoby obtížnostně, že bude třeba jedna místnost s jedním spawnerem, tohle bylo celkem jednoduchý, potom dáme jednu místnost s jedním aktivátkem s dvěma spawnerama, potom dáme místnost s jedním aktivátkem s třema spawnerama a takhle třeba můžu stupňovat, takže myslím, že to bude mnohem jednodušší. A potom teda a další věc, jakmile se tady to vypne, tak člověk teda bude chtít jít dál, dejme tomu, že teda třeba tady někdo budou dveře, a někde tady, OK. To vyšlo. A ty teda budou defaultně zavřený a budou třeba udělaný z redstoneu. OK, nevím, proč by byly redstoneový.
Ok. Jo, tady fence. Tohle by šlo. A tohle by šlo ještě líp. Ok. Dobrý, mám to. Tak jo. A tak tady to teda by byly dveře. Takovýmhle způsobem, dejme tomu. A ty by byly asi, dejme tomu, 4 vysoký, když tak na to koukám. Si rovnou udělám design, ty jo. Bude potom mít práce. Okay, to by šlo, paráda, dejme tomu, že jenom 3 boky by se stahovaly. Tak a teďkon teda, jak já budu tady tím procházet, tak já teda nebudu mít žádný krumpáč v tady tom dungeonu. Budu mít teda jenom meč a to je všechno, co by mi mělo teoreticky stačit. Meč, jídlo, nějaký poušny třeba, něco takového. A zbroj, samozřejmě. A tady teda, co já budu dělat, tak je teda, že sem dáme tady ty drawbridge. Natočil se správně, super. A tady ty drawbridge teda, co dělají, tak je, že jednak, tady to můžu stáhnout. A jednak teda reagují na redstone signál. A potom teda mají tady 2 sloty. Do jednoho, když já dám, tak se to zakamuflážuje. Takže já to takhle můžu úplně jednoduše takhle skrejt a tváří se to jako místnost. A potom druhá věc, a tady ty části, do kterých já teda můžu dát jednotlivé věci. Tak a ono teda, a tady šipkama můžu nastavit, kterým směrem se to bude vysunovat, když je to tady, myslím, že v tady tom políčku, tak je to nahoru, což je úplně perfektní pro mě, že já musím dát teda 3 stone bricky a budu chtít teda, aby to bylo pořád vysunutý. Takže tady zase bude nějaká endgate, teď tyhle nepoznám, který to jsou. Tady bude teda redstone signál, to bude teda aktivovaný, já jsem asi provizorně dám redstone signál, aby to bylo vidět. Takhle to bude teda aktivovaný a potom teda jakmile se tady to vypne, tak já co udělám je, že odsaď teda vyvedu redstone signál a to tady teda mám připravený nějaký repeatery. Takhle. A ten repeater já budu chtít, aby šel, mohl by být třeba i od tady toho signálu, tady když sem položím wire, takhle sem. A tady teda já budu mít, tady budu mít blok. Takhle. A tady já teda budu mít zpoždění, po kterém budu chtít, aby se otevřely ty dveře. Dejme tomu, že tam dám třeba 128 tyků. A aby to nebylo hnedkon. A já potom asi sem ještě přidám možná víc těch repeaterů. Dejme tomu, a ok, v obráceně. A dejme tomu, že by tady mohly být třeba 3. A dejme tomu, že bych tady teda mohl udělat něco jako notebloky, který by teda signalizovaly, že se tady ty dveře a chtějí otevřít. Takže bych tady měl teda nějaký rozdílný tiky, na jednom bych měl 16, 32, ok, to je lepší. Na druhém bych měl 64, ok, a na třetím bych měl 128. A jakmile by to teda prošlo tady tím, tak já můžu dát teda tady dál ten redstone wire, tady by teda tady ta kostka nebyla, a jakmile teda by prošel ten signál tady tím, takhle, ups, jo, tak by se to teda aktivovalo. A tady by teda. Popravdě tohle mě už stačí. Jo, to je funkční. Ok. A ještě to teda. A kde jsem nechal díru? Kde tesař nechal díru? Tady? Ok. Když člověk nemá díru, tak si ji občas musí udělat. Tak, paráda. Takže teď kon. Je to aktivovaný, ale tam by byla ještě endgate. Vlastně. OK, je tam Engita aktivovaná, super. Teďkon, teda by to měl být konečná verze tady toho celého zapojení. Já jsem teda zapásnul tady ten blok a kdybychom to teda rovnou chtěli vyzkoušet, já tady to naklepnu, nic se nestane, protože proč? O, co to bylo? Že by lag, server, možná? Ok. Tady to je zavřený, tady to se točí. To vypadá správně, ok. Dobrý. Takže zase člověk sem stoupne teď jeden, takže se nic spawnovat nebude, ale vlastně teď, co by mě stačilo, tak je tady postát 20 vteřin, pobít nějaký minotaury. Já jsem to tady one-shotoval, ale myslím, že když člověku dáme nějaký omezený zbraň, jako třeba zlatý sekiry, těch bude dost, teď jsem 2 dropnul, tak by to mohlo fungovat, ok. Teď se to aktivovalo a teď teda dveře se otevřely a můžu do další místnosti, jinak mě teda bude čekat další spawner a kdyby někdo náhodou byl strašně ošklivý na mě, tak tady to může nacvaknout a tady to se zase
deaktivuje. A koukám, že tady to se deaktivuje, jo, protože jsou tam ty repeatery, aha. OK. Ještě budeme muset tohle doladit lehce. OK, tak jo, jak jsem teď teda a tady doladil poslední takový ty detaily. Poslední věc teda, tady to by se teď mělo zavírat a instantně, nebo respektive po 4 tikách, takže skoro instantně. A teď to teda funguje tak, že tady se to resetne a aby to zhaslo tady ty světla, zároveň teda tady posílá 64, ne, to neposílá, to zhasne taky, takže to nic neposílá, tady to reproblikne signál, který tady předsvakne tady tu zavíračku těch dveří a to v podstatě a se otevře automaticky. Takže to by mělo být všechno, takže to teď je celý tady to zapojený, že já si to si udělám print screen, abych to když tak náhodou a nezapomněl jak na to. A jak to teda teď funguje, já to ještě vezmu jednou. Tak tady v podstatě a začínáte na pršplate, kde vy vytváříte signál, ten prochází přes tady node gate, takže v okamžiku, kdy já na tom stojím, tak tady signál není, timer může běžet a po 20 vteřinách, která se dostane k tady tomu toggle launchu, yep, mě to předsvakne. A v okamžiku, kdy to je předsvaklý takhle, tak tady je signál teda v těch světlech, ty jsou teda všechny 4 aktivovaný, spawne, nespawne, a zároveň teda světlo jde sem, což teda mě potom dá možnost to resetovat jedním kliknutím, a zároveň teda tady signál po 64 tikách dotíká k dalšímu toggle launchu, který se tady předsvakne, a tady to teda aktivuje node gate, která otevře dveře. Takže paráda, ještě bych teda k tomu asi ideálně časem dodělám tady ještě pár dalších repeaterů na tady tu lineu a přám tam světla, teda světla, světla ne, ale tady ty notebooky. Jedna věc teda, na kterou jsem přišel, že když máte blok nad notebookem, tak ten notebook nedělá zvuk. Já to jenom ten, který je nad tím. Takže to budu ještě muset doladit, to nebudu moc mít takhle úplně při těch blokách, ale tady to by teda bylo všechno. A co by teda za zapojení, a tady to už akorát stačí jenom potom skopírovat několikrát, dejme tomu podle toho, kolik budu chtít mít místnosti, třeba 8 by bylo docela pěkný číslo. A potom už to jenom nějak extra nadizajnovat a potom už se jenom smát člověku, který ho tady budou mlátit ty minotauři. OK. Máme tu první oběť, která to přišla vyzkoušet. Zdravím tě. Čau. A dostáváš tu čest, že můžeš vyzkoušet tady tu smrtící pas, teda Ježíš, kam jsem to šel? Tady tu výzvu, a když si tam vezmeš sekiru tak a hodíš na sebe tu armu, tak myslím, že to bude mnohem lepší. A potom to bude naběhle. Tak. Vyzkoušíme, jak moc je to obtížné a jestli v tom teda budou se muset udělat nějaký změny. Já potřebuji si odložit věci, teda, když zemřu, tak mi to pak doneseš. To neumřeš, v pohodě. Budeš mít hrob, když tak. No právě, já takovou dálku budu muset jít pěšky. Já ti když tak půjčím jetpack. Co tak, zase? Smysl je v tom teda, že tamhle na tom kříži, co je na zemi, tak musí stát 20 vteřin, ono se to potom vypne teda ten spawner a otevře to dveře do další místnosti. To je plán. Ok, jak já počkám, že se mi dobijou srdce. Ty už jsi tak zničený, ty krásu. A já jsem si říkal, že do další místnosti dám tak 2 spawnery tady toho, nebo 3 klidně. Vytáhnu teda tu sekeru, kterou mám bojovat. Jo. Která má jenom 3 attack damage a durability 32, jo, toho nemůžu zabít tou sekerou. Tak hele, když to bude moc těžký, jak si můžeš vzít meč? To je právě jenom na zkoušení první testy, že jo, tak teď jsem udělal k tomu akorát redstone. Než to zapracuju potom a na ty místa, kde to bude, ať vidím, jak to funguje. Když to bude moc těžký, jak si můžeš přehodit na meč? Takže teďka co, mám jít tam blíž, stoupnout si na pressure plate, jo? Jo, teďka je tvůj cíl 20 vteřin stát na těch pressure platech a nenechat se zabít. To nepůjde. Já to stihnu, podívej, oni se nespavnou, a to stihnu. No, já jsem to naschvál nechal těch 20 vteřin, aby to bylo trochu další. Ale dobrý, stih jsem to, dělej. Jo, bejk, už je tady. A už chargeuje. A už tě pere. Mhm. Tak pojď, frajere. To si kde máš nějaká sloba. No už mám 3/4 sekery pryč. Bych chtěl možná nějaký enchantnutý sem dát. Nebo dia, nebo nevím. Si šarpne sem? Možná dia sekery by byly dobrý. Že dia sekery vydrží mnohem víc a
Aha, povedlo se! Dobře ty. A se to nerozsvítí, teda neotevře. Ono se to otvírá až po nějakých 3 vteřinách. To je udělaný na schvál, víš to, kdyby jste náhodou měl nějaký krávy, aby si jim nemohl týct. Jo, a ještě zavře se to taky za nějakou dobu, jo? Ne, ne, to zůstane otevřený, to máš jako progres. Dostaneš se do další místnosti, tam bude v podstatě další spawnery, a který musíš zhasnout, takhle projdeš třeba 8 místností, než se dostaneš k nějakému boss fightu. A teď už to teda zůstane svítit, jo? Když tady zůstanu stát, tak tohle zůstane svítit. To je dobrý teda. Jo, nějak, já potom tady mám reset tlačítko, kterým se to dá znovu to. Vypadají sekerky po zabití jednoho. Jedna sekerka je jeden, druhá sekerka je druhý. To je tak půlka toho, co to mělo na začátku. OK, OK. Já myslím, že diamantový byl asi úplně perfektní. Jak seš na tom životama? Stáhnuli tě hodně. No, dali mi asi 3-4 srdíčka, no. OK, když tak řekneme, že to je hardcore dungeon. To vlastně je jeden, že jo? A teď, jestli tak chceš mít v další místnosti dva nebo to, tak to už bude hardcore, opravdu. A to se spawnulo jenom 1 minuta. Teď si vezmi, že se spawnul 3. OK, OK, to se ještě doladí. Tady to jsou teprve začátky. Co si o tom myslíš? Že se bude muset chodit ve dvou minimálně. A to zní jako plán, OK, OK. Že to bude fight, jako týmový fight bych to nazval. Každopádně tohle bude konec videa, ti poděkuju, že jsi takhle do něj to přihlásil a že jsi tady zadobrovolnil a ukázal v podstatě, jak to bude fungovat. OK, já děkuji za pozvání, že jsi mohl být pokusný králíček. Díky. Čau. Takže já shledanou.